Krásný dobrý den, já vás vítám srdečně u mého videa, které jsem si dneska tady pro vás připravila. Čeho se dnešní video bude vlastně vůbec týkat? Já jsem nedávno, před několika měsíci, splnila takový důležitý svůj pracovní titul ve společnosti LR Health and Beauty. Stala jsem se stříbrným organizačním manažerem, což byla vždycky taková jako moje meta, vždycky můj sen, chtěla jsem si ho vždycky splnit, protože na pozici stříbrného organizačního manažera teprve začíná ta pravá sranda a začíná už nějaký ten pasivní zdroj příjmu, který si v dnešní době asi většina z vás určitě přeje, aby měla pasivní příjem vlastně z té činnosti, které se věnujete, ať už je to, já nevím, zaměstnanecký poměr, ať už je to podnikání, třeba si rozjíždíte svůj vlastní e-shop nebo kadeřnictví, tak určitě každý sníme o tom, že pasivní zdroj příjmu, to je moderní věc, to bychom chtěli mít, nejlépe nic nedělat, krásně se usadit, aby nám ty peníze tekly. Takže já jsem si vlastně tuto metu nějakým způsobem splnila, nebylo to hned, bylo to vlastně po 8 letech spolupráce se společností LR a já se dneska budu bavit hlavně o těch mých začátcích, protože ty jsou důležité a vím, že spousta lidí si myslí, že LR-ko je vysloveně jenom o nějakém prodeji, ono to tak asi kdysi bylo, ale dneska se to posunulo úplně na jinou úroveň. Takže vím, že spousta lidí má úplně sci-fi představy o tom, co LR-ko nebo co společnost LR vůbec jednak jako nabízí za příležitost a co my, LR partneři, kteří se tím živíme, tak co vlastně jako děláme. Takže já jsem se dostala k LR-ku, když mě bylo 23 let, já jsem dokončovala vysokou školu, tenkrát jsem studovala mezinárodní vztahy Evropská studia, chtěla jsem působit v Evropské unii na pozici nejlépe jakýho diplomata, tak mě to v rámci toho učiva hodně rychle přešlo. A rozhodla jsem se vlastně, když jsem si splnila ten titul bakalář, tak jsem se rozhodla dál nepokračovat, protože už mi to učivo nebo to učení mě nenaplňovalo. Já jsem nebyla jsem jedna z těch aktivistek, která by se byla nějaká dobrovolnice a sama se přihlašovala na nějaké summity a něco podobného, takže já jsem zjistila, že tohle mě nenaplňuje a už jsem nechtěla dál pokračovat vlastně v tom studiu, protože už to bylo pro mě moc. A chtěla jsem se co nejdřív osamostatnit, protože jsem už cítila, že bych chtěla si budovat tu kariéru a chtěla bych vydělávat peníze. A stejně tak, jako asi každý mladý člověk přemýšlí, když chodí na tu školu, ať už je to vysoká škola nebo je to střední škola, tak každý přemýšlíme, čím bychom třeba jednou chtěli být, kolik bychom chtěli vydělávat peněz, jaký bychom třeba jednou chtěli auto, nebo jak bychom chtěli bydlet. Máme takové ty sny, máme prostě nějaké plány. A i já jsem je měla. Já můžu říct, že jsem prostě chtěla trošku jako vyšší životní úroveň vždycky. Je to z toho důvodu, že jsem viděla velký vzor ve svých rodičích nebo respektive ve své mamince, která řadu let žila sama s dvěma dětmi a dokázala vlastně se o ně postarat tak, že jsme si mohli dovolit několikrát ročně vyjet vlastně na dovolenou. Moje maminka si mohla dovolit jezdit v luxusním autě, mohla si dovolit postavit svůj vlastní dům a měli jsme se vždycky jako dobře. Díky vlastně její zásluze a díky tomu, že ona před 12 lety začala spolupracovat s LR, takže já jsem měla naučenou tuto životní úroveň a věděla jsem, že chci pro sebe to samé a pro tu svoji budoucí rodinu taky. Chtěla jsem jezdit lyžovat, chtěla jsem jezdit na dovolený k moři, chtěla jsem se nikoho neptat na to, že jo, nechtěla jsem být ničím svazována. Chtěla jsem tu svobodu, co měla ta moje mamka, že měla zároveň čas na nás, na mě se sestrou a zároveň dělala práci, která ji naplňuje nebo naplňovala. Takže tohle já jsem měla jakoby za vzor. A vím, že spousta lidí, i vy, třeba taky sníte o tom, že byste chtěli nějakým způsobem třeba zlepšit tu svoji finanční situaci. Nevíte vůbec jak, ono je to taky těžký, jo? Protože když ten člověk vlastně nastoupí do toho zaměstnání, tak on tam jde s těmi velkými sny, které jsou ještě nenaplněný, myslí si, že si je tam naplní, ale ve většině případech to prostě tak není. Jo, protože člověk nastoupí do zaměstnání, teď zjistí, jaká je ta platová realita,
Jo, že to není tak, jako že když nastoupím, já jsem si to i myslela, jako že když já nastoupím do toho zaměstnání jako asistentka nebo někam vlastně hned z té vysoké školy, takže mi dají minimálně 30-40 čistého samozřejmě a že ten kariérní postup bude nějakým způsobem rychleji a za rok budu vydělávat třeba 50, za další rok budu vydělávat 60-70 tisíc korun měsíčně. A zjistila jsem, že to takhle není. A stejně tak to asi zjistili veškerý, nebo všichni lidé, nebo studenti, třeba co jdou ze školy přímo do toho zaměstnání a zjistí, že ta platová realita se pohybuje kolem třeba 17 000 korun čistého nebo 20, maximálně 25. A teď, když si spočítáte, kolik dneska vlastně stojí nájem, kolik stojí jídlo, kolik stojí vlastně provoz vozidla, telefonu a různý další výdaje, taky si chcete koupit něco na sebe nebo ušetřit na tu dovolenou, tak zjistíte, že právě z toho základního platu se moc toho neušetří. A člověk, který se obklopí lidmi, kteří to mají podobně, tak začne od těch svých snů a cílů, které byly předtím, jo, já bych chtěla mít třeba bavoráka, já bych chtěla mít dům a tak dále, tak začne postupně od nich ustupovat. Místo toho, aby hledal řešení, ty bláho, fajn, tady mám zaměstnání, mám nějaký stálej plat, tak si rozjedu něco vedle, abych si mohla třeba do budoucna toho zaměstnání nechat a jet sama na sebe a prostě mít tu finanční i časovou svobodu. Tak většina lidí udělá právě to, že začne ustupovat a říká si, jo, hele, tak Fanda to má stejně. Fanda jezdí tamhle oprejskanou fábí, má se dobře, jezdí jednou ročně třeba na dovolenou a teď je to super, Petr třeba nejezdí vůbec na dovolenou, tak se máme dobře. Byt tamhle jedna káká na hypošku, taky super, mám kde bydlet, je to můj byt. Jo, a ty lidé se začnou jako konejšit, nebo prostě začnou být pohodlní vůbec pro ty svoje sny, které měly zpočátku něco dělat. A já jsem se s touhle myšlenkou právě nesmířila, protože i já jsem si nabila trošku pusu, když jsem absolvovala pár počátečních zaměstnaneckých vlastně pohovorů a zjistila jsem, jaká je ta platová realita. A moc dobře jsem si to spočítala, že vlastně takhle já do 30 jako v životě nic ani neušetřím, nic si nepořídím a prostě můj život nebude tak, jak jsem vždycky chtěla, tak, jak jsem vždycky snila. A z toho důvodu já jsem se rozhodla pro tu spolupráci s LR. Bylo to hlavně proto, že jsem měla ten jasný důkaz, že to funguje. Já jsem to v té mamince, já vím, že tohle je jedna z velkých výhod, že jsem měla ten příklad toho, že to jde přímo vedle sebe. A proto vám to tady dneska říkám, protože já můžu být třeba pro vás ten příklad, že to opravdu jde. A není to žádný podvod, jak se říká, nebo některý lidi si to myslí, nevím, jak by se tady z toho stál podvod, nebo nějaká pyramida, letadlo a tyhle ty sci-fi představy, kdy člověk, který mi toto říká, vlastně ani není schopen mi vysvětlit, jako co tím myslí. Tak stejně tak, jako moje mamka byla pro mě tím jasným důkazem, že to funguje, tak pro vás, co vy ještě se třeba rozhodujete, jestli vůbec to stojí za to zkusit, jestli chcete změnit nějakým způsobem tu svoji životní situaci, jestli chcete změnu, jste nespokojený v práci a hledáte možnost, kde byste se mohli realizovat, kde byste mohli říct svobodně svůj názor a dělat si to po svým, tak určitě neváhejte a ozvěte se mi do zprávy a já s váma moc ráda pohovořím o všech možnostech, co vlastně LR nabízí. Nechte si to vysvětlit. Nechte si vysvětlit od nás, od LR partnerů nebo respektive tímto videem ode mě, co vlastně spolupráce s LR vůbec znamená, jaký jsou zde možnosti, co by bylo vaší náplní práce a kam se můžete dostat. Za půl hodinky videohovoru nikdo nic nedá, takže já budu moc ráda, když se mi ozvete a budu se moc těšit na setkání. Mějte se hezky. Ahoj, naschle.